Ahojte, vítám vás u nového videa. V dnešním videu si zrekapitulujeme rok 2023, což byl dle mého nejlepší rok mýho života. Řeknu vám, proč to tak je, co všechno jsem zažil, koho všechno jsem potkal, co se mi povedlo. Ano, samozřejmě i v tom roce byly věci, které se mi nepovedly, ale tady bych chtěl teďka dát jenom to, co se mi povedlo. První věc, takovou významnější, nebo takovou věcí, na kterou rád vzpomínám, tak je trénink s nejsilnějším v té době 16-letým týpkem v republice. A teď už to fakt můžu tak říct, že je to nejsilnější. Teď už 17-letý člověk v republice. Je to Pavel Benda. Myslím si, že to byl hodně epický trénink. Já jsem vlastně podruhé v životě zvedl 300 na deadlift. Pavel tam taky v té době zvedl 300 na deadlift. Následně jsme jeli loglift. Tam prostě jsme to oba dva jeli poprvé v životě a týpek dal 111 kilo. Já jsem dal nějakých 92. Potom šli na bench, já jsem v té době ještě nebenchoval a on tam dal 108 na bench ještě, jo. Takže to byl fakt epický trénink, rád na něho vzpomínám, protože jsem potkal prostě fakt tak extrémně silného člověka v tak mladém věku a mohl jsem s ním zacvičit. Další věcí, kterou jsem rád, že jsem zorganizoval, tak je Fitness Battle. Fitness Battle byl takový mini projekt, nebo v té době to byl můj největší projekt, možná i teď. Myslím, že doteď jsem nic větší asi neudělal. Největší projekt to jsem kdy jako udělal. Bylo to prostě 3 týmy, každý tým měl po 3 lidech, takže to bylo 9 účastníků, 9 závodníků. Zaplatil jsem se i poprvé v životě kameramana. Jo, byl to takový fakt projekt, který jsem do kterého jsem dal jako srdíčko. A myslím, že bylo to i něco trošku inspirace ze Strand Wars, ale ten princip toho je trošku jiný, nebo docela dost jiný. Určitě do budoucna mám v plánu v tom pokračovat, udělat víc těch fitness battlů, ale prostě do této chvíle jsem se k tomu ještě bohužel nedostal. Jinak tady teď zpětně na to koukám, takže to video mohlo být o dost líp uchycený, mohlo být líp sestříhaný. Nemyslím, že jsme to vzali úplně jako nejlíp, ale myslím, že ten nápad je dost dobrý a že v tom ještě budu chtít nějak pokračovat. Po fitness battlu, tak asi měsíc potom jsem odstartoval moji přípravu na moje první závody v životě. To byl závody jenom v deadliftu, což je cvik, který mi nejlíp jde. Vlastně v té době jsem dvakrát jenom v životě zvedl 300 a můj cíl bylo zapsat na závodech 300 a třeba se aspoň dostat na bednu, což bylo to mistrovství republiky v deadliftu. V mojí hlavě to bylo tak, že kdybych se dostal na to pódium, tak mi to bylo něco epického, že bych prostě zůstal v něčem na pódiu, protože já jsem jediný, co jsem v životě dělal za sport, tak byl badminton. A badminton jsem párkrát byl asi druhej nebo třetí nebo něco takového, ale to byly jenom takový lokální soutěže, jakože jenom v tom klubu nebo v tom kroužku. Jo. Ale prostě kdybych v celé republice, v IPFku, byl prostě na bedně, jak bylo něco epického. Takže jsem začal přípravu na závody, byla to 10 týdenní příprava. 3 týdny před závodama jsem dal 300, fakt jako lehce, myslím, že to je jedno z nejlehčích 300, co jsem kdy zvedl. Bylo to na stiff baru. Následující týden jsem chtěl dát 305 až 310 a mělo to být tak podobně těžký jak těch 300, ale těch 305 bylo strašlivě těžkých. To mě hodně jako prostě mi spadlo ego, nebo prostě mi to vrátilo jakože zpátky na zem a říkal jsem si, no tak ty závody zase to nebude zase tak easy. A následní týden jsem vlastně dal opener, což bylo 280 a pak jsem šel na závody. Závody za mě dopadly suprově, ale kdybych neudělal jednu malinkou chybu, tak bych ty závody prostě vyhrál. Byl bych mistr republiky v deadliftu a měl bych ještě k tomu národní rekord. Ale kvůli tomu, že jsem udělal tu jednu malinkou chybu, což bylo, že jsem si extrémně blbě, ale fakt retardovaně chytl hook grip, který mi pak, když jsem začal tahat, vyklouzl, takže jsem to tahal jenom na dvou prstech, prostě na každé ruce na jednom prstu a na ukazováčku, protože mi ten prst prostě uklouzl, takže jsem misnul poslední vlastně deadlift, což bylo 308,5 kg, což byl pokus národní rekord. Respektive jsem to zvedl, ale nahoře mi to vyklouzlo, takže to nebylo uznatelný. Ale zapsal jsem 300, což jsem si těch 10 týdnů do soutěže tak nějak představoval, že by bylo epický. A i s těma 300 jsem vlastně skočil druhý v kategorii a třetí v celkový absolutce na závodech, což je epický prostě. To i tak považuji za velký jako úspěch pro mě. Týden na to po těch závodech jsem si teda řekl, že si zkusím tu absolutní maximálku, že prostě si s někým zacvičím. Tak původně jsem měl se zacvičit s Latislavem, tam to pak nějak nedopadlo. A tak jsem napsal, myslím, že 4 dny před tím Honzovi Rušemu, což pokud nevíte, tak je nejsilnější deadlifter v současnosti v republice. Tak jsem mu napsal, jestli bychom si mohli zacvičit. Protože já už jsem předtím s ním dvakrát asi viděl. No a tak jsem mu napsal, jestli bychom se nedomluvili. Takže jsme se domluvili, přijel jsem za ním a zatáhl jsem 300 a následně 310
V hlavě jsem měl aspoň 315 a úplně v ideálním světě 320, což asi úplně nebylo reálný ani udělat, ale těch 315 jsem věřil, že tam je. Bohužel tam nebylo, protože těch 310 bylo fakt docela těžkých, ale jsem rád, mám jako zapsaný vlastně PR 310. A pestraček. Jenom pro ty, kdo neví, tak já necvičím stračkama, nikdy v životě jsem necvičil deadlift stračkama, nic jenom stračky vůbec nepoužívám. Je to prostě kvůli nějaký mojí, asi si připadnu víc alfa nebo nevím, ale prostě nepoužívám je. Samozřejmě neříkám, že vy je nemáte používat, ale myslím si, že třeba ty jako na jedno opakování, jaký ty největší váhy je ideální, pokud závodíte tahat v podmínkách, které jsou jako vám dovolený při závodech. No a následně začal ten asi největší zlomový okamžik toho celého roku a to byla Amerika. Dostal jsem možnost jet do Ameriky. Ze začátku jsem si myslel, že to je na měsíc, nakonec se to vyklubalo to, že to tam budu na 2 měsíce, což bylo hustý. Prostě jsem byl 2 měsíce v Americe. To je takový ten sen, že prostě chcete někdy jet do Ameriky. Ale nějak proto za stolik věcí neděláte, jo? Prostě není to tak, že byste si 3 léta vydělávali peníze, abyste pak mohli na 7 dní jet do Ameriky. Jo? Takže prostě nic takového jsem proto nedělal, ale prostě říkal jsem si v hlavě, že prostě jo, někdy se chci do Ameriky podívat. No a teď jsem měl možnost tam prostě být takovouhle dobu, takže to bylo něco brutálního. Vlastně od začátku roku jsem natáčel na YouTube, takže jsem si tam říkal, že bude brutální content z toho na YouTube, že se to natočím co nejvíc budu moc. To se i povedlo. Zkusil hodně amerických fast foodů, produktů, jídla, ale zároveň jsem tam i katoval, jo. A povedla se mi jedna z nejlepších forem v životě, nebo ne jedna, nejlepší forma v životě se mi tam povedla udělat. A bylo to strašně těžké, protože tam mají strašně dobrý jídlo a strašně moc kalorický, ale povedla se mi udělat nejlepší forma. Z toho jsem měl velkou radost. Ještě jsem zapomněl říct vlastně jednu věc, že jak jsem měl ten trénink s tím Honzou Jirušem, tak Honza Jirušev ten den dal 400 kilo 4x na deadlift, což v té době nikdo v republice nedal, z toho, co víme. A od té doby vlastně Honzovi se to myslím jednou nebo dvakrát povedlo vyrovnat, ale nikdo ho ještě nepřekonal. Takže jakoby, chápete, jsem povedl jenom díky mně. Já se dělám srandu samozřejmě, ale tak to byl epický vidět to naživo tolikrát, prostě zvednu někoho 400, to bylo úplně brutál. Tak to jenom jsem se chtěl vrátit ještě k tomu deadliftu. No každopádně zpátky k Americe, zkusil jsem hodně jídla, dostal jsem se na nejlepší formu v životě. Následně jsem se i dostal do Houstonu. Houston je to město v Texasu, stát Texas. V Houstonu jsou prostě 2 mega epický gymy, který prostě zná víceméně každý člověk, co cvičí. On aspoň ten jeden zná. A dívá se tak nějak víc na sociální sítě a influencery a tak, jako v zahraničí. A je to Alphaland. Alphaland je prostě obrovský areál, tam jsou 3-4 posilovny, je tam basketbalový koš. Je to prostě brutální areál a brutálně, je to strašně drahý, myslím, že to stojí $30 jednorázový vstup. Což je kolem litru prostě za jednorázový vstup, což je hodně. Ale jako jestli někdy se tam budete mít možnost dostat, tak to hodně, tak doporučuju, jelikož to má to prostě brutální vibe a je to takový nezapomenutelný. Tam jsem vlastně i deadliftoval v tom Alphaland. I přesto, že jsem byl v katu, tak jsem dal nějakých 288 nebo něco takového. Vlastně v tom celém, v tom Houstonu jsem byl s Pepou Zajíčkem, což je můj kamarád, možná někdo znáte z TikToku, taky nabouchaný kulturista. Potom se mi i povedlo, za což jsem i teďka mega vděčný, protože v tomto měsíci se to zavřelo, ta posilovna, je to Corrupted Strand, což je epická, brutální powerlifterská posilovna. I když jsem v té době, kdy jsem tam byl cvičit, byl úplně vyčerpaný, byl jsem už 3 tréninky po sobě, 3 dny předtím, tak jsem se tam zatáhl nějak na 200 šede, abych mohl říct, že jsem to stahal v Corrupted Strand. Tam prostě lidi po sobě řvou, když jdou prostě zvedat těžké váhy a je to takový úplně, má to prostě vibe, ale je tam strašný vedro. Nemají tam klimatizaci a je to něco, co ten majitel, což je dvojnásobný mistr světa v powerliftingu, na což on si tak jakoby zakládá, že to je takové jako, že to jsou fakt těžké podmínky ve zvedání, je to tam nádherný, není to tam jako nějaký škaredý, je to tam fakt krásný nový, ale mají tam mega těžké podmínky, tam vedro, pak když někam jde na závody, tak je to pro něho prostě pohodička. A teď hřeb celé Ameriky, ten vrchol, na který jsem ani nevěřil, že se vůbec někdy dostanu, který jsem se dostal vlastně úplně omylem, potkal jsem Ronnieho Colemana. Yeah, buddy! Jo, brutální, prostě epický zážitek. Dokonce přede mnou zařval je buddy. Bylo to na takovém expu jednou.
za to mi celý video a to bylo prostě fakt jako brutální zážitek. Mám i podepsaný tričko, jeho merch vlastně, který mi podepsal i s věnováním a to si pak se budu, já jsem mám v plánu stěhovat, tak tam si to potom vystavím prostě v home gymu, který tam taky budu jako dělat v tom bytu, takže to se mega těším, až to můj vystavený v tom zarámovaný, zatím to mám jenom schovaný, posposkládaný v tašce, prostě v poličce, ale do budoucna si to určitě vystavím. A tohle všechno, co se dělo v Americe, jsem vydával vlastně na YouTube. A to vedlo k tomu, že si jednoho mýho videa všiml majitel Swagliftu, což je Pavlis Vacek. Pavlis Vacek je týpek, kterého sleduju mega dlouho. Swaglift sleduju mega dlouho, přes 7 let prostě. I předtím, co jsem začal cvičit, tak jsem to prostě sledoval, protože mi to připadlo brutální. A než jsem vůbec dostal odvahu začít cvičit, tak to taky trochu trvalo. Všiml si videa vlastně s Ronnym, podíval se na to, pak mi psal pod video právě s Honzou Jirušem, jsem táhl těch 310. Následně mi vlastně napsal, jestli až se vrátím do Česka, tak jestli bych se nezastavil na Swaglift akci, která mě Swaglift Tour se vlastně pořádala, a jestli se tam nezastavím, že bych se mu rád pokecal a prostě mě viděl naživo, že si myslí, že mám velký potenciál. No a to bylo něco brutálního, prostě to mi tak vybuchl mozek, jo. Chápete, viděli jste před dvou, to bylo asi 2 týdny potom, co jsem viděl Ronnyho, nebo 3 možná. Před 3 týdny jste viděli Ronnyho, teď vám napíše ještě Swaglift, že vás chce prostě potkat a je úplně, co se děje, prostě úplně brutální, jo. A tak vlastně potom, co přijel z Ameriky, tak týden na to vlastně byla ta Swaglift akce, kde jsme tahali, kde jsem se viděl s Anabolic Horsem, s Ponym, s Jirušem samozřejmě, s kterým už v té době jsem byl nějaký jako větší kámoš, a Janka, všichni, prostě celý Swaglift tým, Pavlise jsem prostě viděl. I tam, což mnoho lidí neví, mi Pavlis řekl, že do budoucna by byl moc rád, kdybychom spolu navázali nějakou spolupráci. A já úplně, že prosím, cože? Jako se mnou? Teď já nemám ani čtvrtinový čísla, jak tady prostě celý Swaglift tým. A on jakože, že to není o čísle, že se mu líbí můj humor, moje persona, můj účes, jo? Že i jako nějak trochu vypadám, trochu zvedám, jo? Že to má, že si myslí, že to bude super doplněk do týmu. A i to, že mluvím trochu dobře anglicky. Takže to bylo prostě něco neskutečného. A pak jsme vlastně jsem aj z toho taky vydal video z té akce a byl to prostě brutální nával prostě emocí. Následně jsem další takový pík tohoto roku považuju trénink podle Kyriakose Grizzlyho s Vítěho Hatašem. To byl fakt sranda, byl fakt dobrý. Ten den vlastně jsem zatáhl 250 na deadlift 7x a potom jsme vlastně jeli ten trénink a bylo to fakt jako, užil jsem si to, bylo to top 10 z 10. Následně pak už ke konci roku, teďka v prosinci, na začátku prosince, se pořádal PR Matters, což byla akce zase od Swagliftu. Na té akci mě vlastně už měli oznámit oficiálně jako člena týmu. Takže já jsem se mega těšil, zároveň jsem se mega těšil na tu akci. Tam se mi povedlo, i potom jsem 8 týdnů netahal, protože jsem měl ze sprintování zraněný zadek, natáhnutý tam prostě nějaký sval nebo šlachu, tak jsem prostě 8 týdnů nemohl tahat. A i tak jsem na té akci zatáhl 3 kila, protože tam byla brutální atmosféra. Což jsem měl mega radost, zároveň jsem byl oznámený jako člen, takže to bylo fakt zase brutální nával emocí. Prostě jsem byl oficiálně členem Swaglift týmu. Takže jo, ještě kdo nevíte, tak kód chlupák na Swagliftu, pokud si chcete něco koupit. To je jenom taková připomínka, anebo nová informace pro některé z vás možná. A poslední zakončení roku, což bylo zase takový ještě epičtější další prostě vyvrcholení, tak bylo Německo Eisenhardt. Eisenhardt je akce, kde jsou pozváni nejlepší powerlifteři a siloví atleti a i strongmeni, prostě siloví atleti z celého světa. Byli tam Američani, prostě z Evropy, jo, bylo to fakt jako z celého světa prostě atleti. A potkal se nám prostě Johna Hecka, což je nejlepší powerlifter všech dob. Ta přepočet má 90 kg, tahá úplně brutální rance, má 415, deadlift 270, 2,5 bench, jo, prostě jako fakt blázen. Prostě nejsilnější člověk planety, tak se tam potkal. Zároveň tam byl Makarov, byl tam Shivliakov, byl tam Shane Hunt, Derek, jo, prostě byli tam úplně, Derek vlastně jsem dneska dokonce zjistil, že je nejlepší junior na světě všech dob. Má nejlepší, největší total jako junior všech dob. S tím typkem taky fotku a jsem se tam s ním kecel pak. Fakt tam prostě to bylo úplně neskutečné, atmosféra, všechno. Mám zase o tom jako video, pokud se chcete na to víc podívat. A za to samozřejmě děkuji Honzovi Jirušemu, který mi vlastně dal tu možnost s tím tam jet. Za to moc děkuji, že jsem mohl potkat takové lidi, mohl jsem mu zároveň pomáhat a zároveň podělat bench press.
pokazil jsem mu vlastně třetí pokus na bench. Tam mu to nikdo nepodával, tak jsem mu musel podávat. A první pokus si musel podat sám, byl 240, na druhý pokus 260. Jsem to podal správně, ale třetí 270 jsem to podal moc dopředu. Takže on musel prostě si to vrátit zpátky napřed a až potom začít benchovat. A myslím si, že že to byla fakt moje chyba, on to pak nezvedl a že to byla moje chyba, že to nezvedl, protože kdybych mu to dal do správné pozice, tak mohl rovnou benchnout a myslím si, že to určitě měl v tu chvíli sílu. No, takže to byla brutální prostě vyvrcholení tohohle roku, ty byly Vánoce, mám brutální radost z toho, jak se všechno vyvinulo. Chtěl bych všem poděkovat, kdo mě nějak podporovali, je to prostě, nedokážu si představit, jak moc je to, prostě, že mě někdo chce podpořit, jo, já vždycky třeba někdy, když jsem byl na základce nebo na střední nebo tak, tak vždycky prostě jsem znal třeba člověka, který byl mega dobrý třeba ve cvičení a jo. A úplně, když jsme se třeba s kámošem někdy bavili nebo s nějakýma random grupou lidí, tak jsem třeba řekl, hej, já znám člověka, co zvedá tolik. A úplně jsem se v tu chvíli jakože říkal, jakože hustě, že prostě znám někoho tak dobrýho. A to, že já teďka můžu nemusím říkat, že znám někoho, že se bavím s někým, kdo je ve Segliftu, což je třeba Honza Jirušin nebo Natipony, který jsou tak, s kterýma se znám tak nejvíc z Segliftu, tak můžu prostě říct, já jsem součástí Segliftu. Rozumíte? Což jsem si nikdy ani fakt jako nesnil, jo? Když jsem začínal YouTube, tak jsem si ani nedokázal představit, že nikdy něco takového jako nastane. Takže to je brutální. Takže děkuju za podporu. Chci poděkovat všem, kdo se nějak účastnili tohohle roku, kdo mi to nějak zpříjemnili tenhle rok. Doufám, že i vy jste měli super rok, nebo doufám, že třeba vám dali trochu motivace do dalšího roku, abyste si nějak nejenom plnili svoje sny, ale prostě dělali něco pozitivního, nějak se snažili jako prostě jít dál. Takže za to vám všem moc děkuju, budu prostě pracovat, mám brutálně moc motivace po tomhle roce pracovat dál na všem. Doufám, že to prostě, že poletíme do nekonečna ještě dál, jak říká Baz Rakeťák. A tak, takže děkuju moc ještě jednou, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak můžete dát like a odběr. Nakupujte pod kódem CHLUPÁK na Segliftu. A pokud máte něco na srdíčku, tak to napište dolů do komentáře. A vidíme se příště.